V rámci 27. kola Fortuna ligy dojde na utkání mezi Spartou a Slaví. Nejen o derby se v následujících minutách budeme bavit společně s předsedou představenstva Pražské Slavie Jaroslavem Tvrdíkem. Dobrý den. Dobrý den. Nejdřív ale musíme k té největší aktualitě, a tou je prodloužení spolupráce s realizačním týmem Slavie o další 3 roky. Bylo to vaše nejlepší bafuňářské rozhodnutí je přivést do Slavie? Nesporně. Nebylo jednoduché vůbec na tom samém začátku, protože nahrazovali Jardu Širhavého, který byl hráč Slavie, trenér po titulu. To znamená, samotné to rozhodnutí přivést trenéry nebylo úplně jednoduché. Řekl bych, že ve své době nebylo mnoho lidí, o jejichž podporu bych se opíral. Takže to bylo rozhodnutí správné, podle mého soudu ukázala ta fantastická éra. Tituly, poháry, každý rok základní skupina Evropské ligy. To je přesně to, co jsem od trenerského týmu Jindřicha Trbišovského očekával. A to, že jsem s nimi spokojen, jakkoliv třeba ne všechny výkony zeměna ve venkovních zápasech jsou úplně ideální. Takhle přesto všechno, ta spokojenost je daná tím, že na chybách budeme pracovat, budeme analyzovat, pokusíme se odstranit, ale nic to nemění na tom, že jsem prostě přesvědčen v tom, že tahle trenerská sestava je ta nejlepší, kterou mohu do Slavie přivést nebo s kterou můžu prodloužit tu smlouvu. Je to pro mě prostě jeden z mých pokladů. Skvěle se mi s nima spolupracuje, jak lidsky, tak sportovně. A jsem rád, že se mi podařilo přesvědčit na to, že ještě 3 roky spojí svůj osud se Slaví, protože měli řadu lukrativních zahraničních nabídek, ať už z klubové nebo reprezentační úrovně. Prodloužili jste smlouvu, ale mohli jste využít i opci, kterou měli v tom předešlém kontraktu. Tak proč takováhle varianta? Zaprvé, trenér měl opci 2letou, asistenti měli opci 1letou, to znamená, trenéra zastupoval agent, asistenti zastupovali sami, to znamená, už tam byl nesoulad opcí. Museli jsme přijmout nějaké nové řešení. A za druhé, hlavně pro mě je to o stabilitě, o budoucnosti. Klub pracuje s poměrně velkým rozpočtem. Je jeden ze 3 klubů, který má mezinárodní ambice, který míří na poháry, na soutěže UEFA. My tam dneska vidíme před sebou i v rámci reformy UEFA velkou příležitost, protože UEFA soutěže se od roku 2024 mění. Budou se hrát jako doposud 3 skupiny, ale nebude to 4 týmy každý s každým, ale bude to vlastně víc zápasů, bude to 10 zápasů, bude to tabulkovým způsobem, bude to každý zápas, bude s jedním soupeřem jedenkrát doma nebo venku, a bude to 10 zajímavých lukrativních zápasů v jedné z těch 3 skupin. Vydají se finanční prostředky, roste finanční hodnocení příjmu UEFA o 30% podle toho záměru. A pro nás je to něco, na co se chceme soustředit. Máme fantastický koeficient, díky spolupráci s týmem Jindřicha Trbišovského. Jsme na 32. místě, což nám za určité konstelace dokonce dává výhodu. Budeme bojovat s Dynamem Zagreb a myslím, že se Salzburgem. Jsou tam 2 týmy ze střední a východní Evropy, které nám prostě budou konkurovat v tom, že za určité konstelace se koeficientem můžeme dokonce sáhnout na přímý postup do základní skupiny Ligy mistrů. A ten tým, který chceme budovat, tak chceme se na to soustředit, chceme tu reformu využít, chceme v tom být úspěšní a chceme mít, když to řeknou, 6 střednědobou stabilitu, nikoliv jenom jakoby krátkodobý kontrakt na 2 roky. Já prostě nechci být v situaci, že bych se musel už třeba za rok bát o to, kdo bude nový trenér, kam to podepíše Jindřich Trbišovský a jeho lidé. To znamená, byl to můj návrh na 3 roky a jsem rád, že to trenérský tým akceptoval. Vy jste současný realizační tým osobně přiváděl do Slavie. Mají v sobě stejný oheň jako na začátku slavistického angažma? Vedli jsme o tom diskuzi. Já jsem s nimi vlastně hlavní část těch pohovorů jsem s nimi vedl v průběhu loňského roku, kdy jsem byl nemocný, léčil jsem se s rakovinou, trenéři byli u mě doma, vedli jsme řadu diskuzí o tom, kde bude budoucnost naší spolupráce. A vlastně jsme se už v loňském roce vlastně všichni shodli, že nás to baví, že je to prostě lidsky strašně příjemný. Že pro mě naši trenéři jsou rodina, a rozumím si s nimi lidsky, rozumím se s nimi při příchodu hráčů, rozumím si s nimi při odprodejích, mě to s nimi baví. Já tu práci předsedy představenstva nedělám, protože jsem za to jakkoliv honorován. Je to pro mě čestná pozice. Kdybych ji nedělal, tak mé příjmy nebo můj životní standard se jakkoliv nesníží. To znamená, je to pro mě
musím z toho mít radost. A to je zejména vlastně po tom onkologickém nemocnění, které jsem prodělal, s kterou se stále léčím. A ta součást toho, že z toho chci mít radost, tak tomu patří tento trenérský tým. A myslím, že tu energii prostě máme. A jakkoliv se může zdát, že ne všechno se nám teď úplně daří, tak já věřím tomu, že fanoušky přesvědčíme, tak jako jsme je přesvědčili při tom jejich příchodu, že budou skvělí a byla spousta fanoušků, a nebo i odborníků, kteří nám nevěřili, tak já myslím, že ještě společně ukážeme našim fanouškům, že jak ty tituly nebo poháry, tak evropské soutěže, že se ještě užijeme. To znamená, máme tu energii. Můžete si fanoušky udobřit už teď v sobotu během 35. derby, o kterém se teď budeme bavit. Jdete do něj z pozice kurzového outsidera, z druhé příčky. Možná jste si na to v posledních letech i odvykli, jaké to je? No, popravdě ani nepamatuju situaci, kdyby byla Sparta v derby favoritem, to už je opravdu dlouho. Myslím, že z prvního místa to bylo těsně před mým příchodem, to znamená někdy v roce 2016. A v této chvíli jsou tabulkově před námi, hrají doma, mají formu, takže opravdu kurzově či papírově jsou favorit. Na druhou stranu, já si myslím, že máme prostě skvělý tým stále a obecně se říká, že derby nemá favorita, že každý zápas má jiný průběh, než jsou papírové předpoklady. Já myslím, že o vítězi v sobotním derby prostě není rozhodnuto a uvidíme, jak to dopadne. My určitě se na to strašně těšíme a pro tyhle zápasy prostě ten fotbal děláme. Ne? Se na to hrozně těšíme a těšíme se na atmosféru a já věřím, že budeme se snažit udělat radosti našim fanouškům. Nicméně ale v posledních dnech, hodinách vylezlo pár informací ohledně zdravotního stavu vašeho kádru. Nejsou úplně příznivé. Je to skutečně tak vážné, jak se prezentuje, protože se hovoří třeba o absenci až 8 fotbalistů? V situaci, kdy 4 naši hráči, z nich třeba 2 jsou z té základní sestavy, zejména, asi neřeknu tajemství, máme to vysílat v sobotu, tak je to Ondřej Linka nebo David Jurásek, tak ty určitě do derby nepůjdou. Oba dva patří ke klíčovým fotbalistům, Linži rozhodoval řadu klíčových zápasů. Na té levé straně David Jurásek prostě je vycházející hvězda, oba dva jsou velmi platní. Co se týká té virózy, tak v podstatě se s ní potýkáme někde těsně po zápase s Bohemians. To má od konce minulého týdne, prošlo si v podstatě 9 hráčů. Bohužel teda každý den jeden nebo dva přibydou, dneska naposledy Petr Olajnka. Takže v této chvíli je to pro nás jako nepříjemnost, celkem je to z toho našeho kádru součtu třeba 13 hráčů, které mají nějaké zdravotní problémy. Omezuje nás to logicky v tréninku i přípravě. Na tu stranu druhou já si prostě myslím, že to zvládneme, že existuje určitá naděje, že třeba 2 nebo 3 hráči se ještě dají dohromady, byť třeba půjdou do toho zápasu po nějaké bez tréninku a po nějakém vyčerpání organismu z nemoci, ale určitě prostě budou bojovat, to znamená, trošku nám to komplikuje život, objektivně, nedá se s tím nic moc dělat. Ten vstup té infekce do klubu zřetelně byl od hráčů, kteří mají malé děti a navštěvují školní nebo předškolní zařízení. To znamená, je to situace, které nemůžete žádným opatřením zabránit. My jsme vyzkoušeli spoustu hygienických a zdravotnických opatření. Naši lékaři dělají, co mohou, využíváme zázemí ústřední vojenské nemocnice, zkoušíme vitamíny, C-čka. Ale prostě ta viróza má šíření jako každá jiná infekční nemoc ve veřejnosti, všichni to známe. Ale z druhé strany říkám, no vám, budeme bojovat a neznamená to, že jsme se vzdali. Sobotní derby se hraje na Letné. Sám jste to řekl, že máte jako Slávě problémy ve venkovních zápasech v posledních měsících. Jindřich Trpišovský zmiňuje fakt, že na venkovních hřištích není úplně optimální hrací plocha. A druhou věc, kterou také zmiňuje, tak to je minutáž. Že se hraje málo času, míč je málo ve hře. Jste v pohodě s těmito argumenty jeho? Asi se nedají použít univerzálně. Nám se nepodařilo teď na jaře, nepodařilo se jako 4 zápasy. Samozřejmě argument hřiště třeba pro liberecké hřiště patří určitě. Co se týká ale zápasu v sobotu, Sparta má vyměněný trávník, má ho vysoce kvalitní, to znamená hřiště určitě bude pro oba dva týmy stejné a podle mě bude skvěle jako připravené. A co se týká toho času, bude záležet na rozhodčím. Já bych si samozřejmě přál, aby se hrálo co nejdýl. A myslím, že to derby prostě bude jiné v tom, že ani Sparta není tým, který nezaleze a nebude bránit. Prostě myslím, že oba dva týmy prostě přijdou hrát
budou se snažit toho soupeře porazit, budou se snažit o dobrý výsledek. A není to ta typologie situace, kdy Slávy někam přijede, soupeř zaparkuje autobus, jak se říká, brání se a my složitě dobýváme bránu. Tohle je typologicky jiný zápas, bude mít podle mě jako spíš mezinárodní úroveň. Soupeři jsou oba dva vysoce kvalitní a proto říkám, věřím tomu, že máme naději a naděje umře v poslední vteřině prodloužení. Sobotní derby může napovědět o titulu. Kdyby ho Slávie nezískala v letošní sezóně, stane se něco tady v kancelářích na stadionu? Já bych nepředbíhal, protože ještě těch zápasů soutěžních 9, hraje se ještě o 27 bodů. Jsme v listopadu ztráceli 9 na Viktorku. Dneska v této chvíli ztrácíme 2 na Spartu. To znamená, ten fotbal v tomhle je nevyzpytatelný. Vliv na něj mají zranění, forma, spoustu dalších věcí. Tam má dokonce soutěže ještě daleko, já ještě stále nevzdávám to, že můžeme být první nebo budeme první. A nechci být v tomto jako jenom defetistický, prostě budeme bojovat do posledního dne, jakkoliv je Sparta favoritem, my jim to zkomplikujeme, věřím tomu. A současně máme ještě ve hře pohár, takže ještě vítězství poháru, které posunuje vítězný tým do třetího nebo v určité konstelaci dokonce do čtvrtého předkola poháru Evropské ligy. Pro nás jsou oba dva tyhle cíle lepší než vlátá loňská sezóna Evropská konferenční liga. A ta naše otázka nestane se nic, protože z mého pohledu Alex Ferguson trénoval 27-28 let, vyhrál 13krát. Trenér Trpišovský je skvělý trenér a my bychom byli bez pokory k soupeři, kdyby jsme si mysleli, že Sparta prostě do nekonečna bude druhá, třetí. Plzeň, že bude druhá, třetí, ona v tomhle souboji ještě vůbec není ze hry, já bych ještě vůbec jako nepodcenil. Viktorka už mockrát dokázala, že umí překvapit, že se umí vrátit, hrála základní, s tím kádrem, co má, hrála základní skupinu Ligy mistrů, takže to není žádný jako outsider, to znamená, ta soutěž je otevřená a otázka zněla, jestli se něco stane do druhého místa, nestane se nic. Prostě budeme pracovat na tom, aby jsme příští rok byli první. Zmínil jste několik funkcionářů Sparty. Ve Slávii se ale udály určité změny ve vedení klubu. Novým generálním ředitelem se stal Martin Říha. Proč právě on? Tomáš Sedovátka po těch 7 letech už se cítil unaven. Ono se to nezdá, ale Slávie je jako velký klub, pracuje tu poměrně velké množství zaměstnanců. Vlastně počtem zaměstnanců, počtem dětí, které vychováváme, počtem hráčů, které máme, rozpočtem, rozsahem nemovité infrastruktury. Prostě je to středně velká firma. Firma, která, ve které vlastně jeden zápas končí a druhý začíná. Slávie mnoho let hraje 2 soutěže nebo 2 zápasy týdně. Hraje většinu toho času, co já jsem tady, 3 soutěže. Tomáš to svoje přání, má 2 malé děti, to svoje přání věnovat se trošku víc rodině. Už avizoval v předloňském roce. Na podzim pak přišlo moje onkologické onemocnění, takže Tomáš dalších 7 měsíců dělal tu práci nejenom za sebe, ale i za mě, a jsem mu za to nesmírně vděčný. A dneska se rozhodl zůstat prostě řadovým členem představenstva, pokračovat v představenstvu. I to samo o sobě je práce, ale není tak vyčerpávající jako ta pozice toho vrcholového manažera. A volba Martina Říhy je logická. Z těch lidí, které jsem měl k dispozici, tak také o tu pozici někdo musí stát. Někteří lidé o tu pozici ani kandidovat nechtěli. Martin za mě slavistický fanoušek ze slavistické rodiny, vzdělaný právník, bývalý šéf vedoucího oddělení právního fačuru, odmítl například nabídku na vysokou pozici v právním oddělení FIFA. To znamená obrovský mezinárodní rozhled, fotbalové i právnické vzdělání, schopný manažer, dělá tady 3 roky generálního sekretáře, dělá tu pozici jako skvěle. To znamená, byla to taková logická, přirozená volba. Zamířím i do kabiny, kde jste v zimě přivedli 2 mladé talentované fotbalisty ze zahraničí, Igor Ogbu, Christos Zafeiris. Plácli jste se přes kapsu, to určitě. Jak náročné bylo zrealizovat tyto 2 transfery? To je velmi dobrá otázka, o které se ve Slavii málo ví. Tady existuje občas přesvědčení, že trenér Trpišovského týmu mají jakoby malou oponenturu v některých rozhodnutích a já si myslím, že zrovna na těchto 2 případech je vidět, že je to právě obráceně, že je tu skvělá synergie sportovního úseku pod vedením Jirky Bílka a našeho trenerského týmu. To znamená, my máme dneska podle mého názoru bez vychloupání možná nejlepší analytiku v České republice, ale tvrdím to s vědomím toho, že nevím, jak přesně funguje analytika v ostatních klubech. Ale jsem nadšen z toho, kam se dostala analytika Slavie.
Dneska naši analytici kupujeme data třeba ze 4 mezinárodních systémů. Ty data prostě o hráčích narůstají, to je typický symbol dnešního fotbalu. My jsme schopni dneska, když je hráč dobrý na trhu, tak jsme přesvědčeni třeba o tom, že na jeho datech jsme schopni třeba už po 5 zápasech vidět, že je to někdo, kdo nás jakoby datově zajímá. To znamená, byla tam skvělá práce datových analytiků. Sekundárně do Norska mířili skauti. A pak třeba v Norsku, třeba na Christuse, byl třeba 4x nebo 5x osobní Jirka Bílek. To znamená, není to tak, že to je jako jednoduché, je to rozsáhlá pracovní činnost řady dalších lidí v klubu. Jirka se ani jel sám podívat, pak se tam vracel vyjednávat. Nebylo to tak, že tam nebylo spoustu dalších zájemců z velkých lig. Na konci už jsme skoro ani nevěřili, že se nám to prostě podaří. No a to, co třeba rozhodlo, je to, že jsme objevili brzo, to, že jsme se s ním velmi brzo spojili, že jsme mluvili velmi brzo s hráčem, mluvili jsme velmi brzo s jeho tatínkem, to znamená, byli jsme u něj z toho zahraničí úplně první, to si myslím, že byl velký faktor. Mluvil s ním velmi brzo náš trenér, my jsme pozvali Christose tatínka vlastně do Prahy, mluvil s našimi trenéři, viděl klub, dali jsme si záležet na tom, aby ta jeho návštěva byla úspěšná. A myslím si, že tohle byl ten klíčový důvod. A tady je třeba vidět přesně to, že sportovní ředitel Bílek a trenéři postupovali ruku v ruce. Prostě když někoho najdou skauti a analytici, podívá se na něj Jirka, pak jde za trenéry, když se jí trenéry řeknou fajn, toho berem, tak společným úsilím celého klubu, třeba včetně mého zapojení, já se zapojuju do těch pohovorů už třeba v časné fázi té kontraktace toho hráče, tak potom všechno tohle vede k úspěchu. A samozřejmě pro toho hráče při tom příchodu k nám je zajímavé i to, že vidí, že jsme schopni jako hráče za krátkou dobu, roku, dvou, že jsme schopni ho zlepšit a že potom jsme schopni prodávat hráče do Premier League nebo do belgické nebo do nizozemské ligy. Vidí Alexandra Baha prostě v Benfice Lisabon, vidí Alexe Zimu, vidí Tomáše Součka. To znamená, najednou mu to dává logiku. A já mě teď udělal třeba strašnou radost rozhovor s tatínkem Christosem Zafeirise, když prostě označil tu volbu jejich slávy za šťastnou, že jsou rádi, že jsou tady, že sám překvapený, jak rychle se vlastně Christos zapojil do sportovní výkonnosti slávy, jak se rychle adaptoval a že je to dané třeba tím, jaké je tady rodinné prostředí. To znamená, my jsme samozřejmě s Christosem nadšení, to samý Igo Houbu, stáli jsme u něj už podobně třeba kovu Alexe Baha, ten zájem byl trvalý, to je další věc, proč ty hráči sem prostě přichází, že si někoho vybereme, tak i když nám ho jeho mateřský klub nepustil v tom loňském létě, tak jsme o něj nepřestali usilovat, sledovali jsme ho, mluvili jsme s ním, byli jsme s ním v kontaktu, mluvil s ním Jirka Bílek, naši lidé, s jeho agentem. To znamená, je to jako proces jakoby trvalé pozornosti. A pro nás, jak já často říkám, my prostě nejsme v situaci, že kdybychom vyrobili ztrátu 500-700 milionů, že akcionář, jehož podporu máme a jsme za ní vděční, tak nám ji neuhradí. My se musíme snažit neustále o to, aby jsme měli ve střednědobém horizontu vyrovnaný rozpočet. Když jeden rok nebo dva roky proděláme mírně, tak další rok prostě musíme vydělat. To znamená, musíme se snažit cílovat hospodaření na nulu. Součástí toho je povinnost hrát evropské soutěže a prodávat hráče. Prostě jiný operační model než ty hráče 2, 3, 4 jednou za čas prodat prostě nemáme. Je to velmi podobné Benfice nebo Ajaxu, ale samozřejmě s pokorou a respektem toho, že jsme z Česka, že jsme klub jiné velikosti a jsme vlastně v té hierarchii pod nimi. Oni už prodávají do Premier League, my bohužel prodáváme do klubů téhleté úrovně, jsme prostě v té fotbalové pyramidě na nižším patře, ale je to velmi podobné. Prostě musíme hráče prodávat, aby jsme dokázali sanovat náš rozpočet. A je strašně fajn, že z toho rozpočtu jsme část schopni reinvestovat a takovéhle hráče přivést. Protože se asi shodneme, že zrovna ty dva, které jste jmenoval, že vlastně obohacují tu ligu, dělají radost fanouškům. Dneska si myslím, že Christos Zafeiris, slyším, že i od našich oponentů zaznívá hodnocení, že je to nejlepší hráč třeba současné ligy. A my z toho máme samozřejmě obrovskou radost. Tohle je smysl toho našeho působení ve fotbale, té naší fotbalové DNA. Slávě prodává prakticky každý půl rok jednoho, dva důležité klíčové hráče. Vyděláváte na tom, to je čistý fakt. Na druhou stranu, jak to skloubit s ambicemi klubu, protože chcete hrát o trofeje rok co rok? Samozřejmě naši trenéři, a tohle diskutujeme často, samozřejmě naši trenéři by byli nejraději, kdyby jsme si ty hráče tady mohli nechat. Je to naprosto logické, že
ta výměna těch hráčů, když pustíte 3-5 hráčů, což prostě ta naše filozofie je, že třeba 2-3 z té základní sestavy prostě v té sezóně odejdou, když je pustíte a přivedete nové, tak trvá třeba minimálně 6 měsíců. A máme zkušenost, že ty hráči musí projít třeba jedním naším soustředěním, musí se adaptovat, musí se zvyknout, musí se sehrát, musí pochopit taktiku a taktické úkoly od trenérů, zvyknout si na spoluhráče. To má logické, že v tom našem operačním modelu, když prodáváte hráče a doplňujete nové, že to výkonnost toho týmu zjednodušeně jako ovlivňuje. A trenéři, a my jsme o tom vedli tu diskuzi prostě u toho prodloužení. Trenéři by si samozřejmě přáli, aby ty odchody těch hráčů vlastně nebyly a mohli a chtěli by si užít znova nejenom tituly, ale logicky ligu mistrů. A já jsem jim říkal, chlapi, já vám to prostě slíbit jako nemůžu. Pro nás, já bych se taky přál hrát ligu mistrů. Ale my jsme klub, který si za cíl může dávat Evropskou ligu nebo Evropskou konferenční ligu a liga mistrů prostě bude sen. Já nemůžu všechno vsadit na to, že budeme hrát ligu mistrů a když se nám to nepodaří, tak přivezku k bankrotu. A z druhé strany, ono to není vlastně ani úplně jednoduché z klubů v České republice, protože když sem hráči, jako je Christos nebo Alexander Bach, když sem prostě přijdou, tak to očekávání toho, že po nějakém roce dvou se budou posunovat dál, tak oni je prostě mají. My, Alex už měl třeba nabídku v zimě loňského roku a souhlasil s tím, že prostě nám pomůže, dohraje sezónu a půjde třeba v létě. To znamená, my jsme schopni udržet třeba půl roku rok, ale neudržíte tady hráče takové kvality jako další časové období. Když použiju teď třeba ten čerstvý příběh toho Jirisora, tak tam prostě přišla nabídka, která pro něj platově u nás, když to řeknu jednu, že se pohyboval v nižších stovkách tisíc. A najednou leží na stole nabídka za jednotky milionů korun čistého měsíčně. To znamená, ten plat třeba naroste 10x, 15x. On je z Afriky, má, já nevím, 5-7 sourozenců, to je jakoby svým způsobem standard. Je tam chudá rodina, je tam jako velké očekávání toho, že začne podporovat rodinu. To znamená, my jsme viděli třeba to, že ve chvíli, ten přestup jsme neumožnili, tak jsme viděli, jak ta výkonnost toho hráče šla dolů. Začal mít zdravotní problémy, leželo mu to v hlavě, výkonnost klesla. Takže vlastně po půl roce, jsme to nepotřebovali udělat z finančních důvodů, ten prodej, tak nám stejně nic jiného nezbylo. To znamená, jsou situace, že když prostě přijde špičkový top klub z těch top 5 klub lig a položí na stůl nabídku, která je velmi výhodná pro Slávii a výhodná pro toho hráče, tak ho prostě v české lize neudržíte. A takhle to prostě je. A je to jiný model, než má třeba náš sobotní soupeř, který my kupujeme, jste to hezky řekl, hráče třeba 20-23. Když se podíváte na zahraniční posily Sparty, tak jsou to hráči, jejichž věk třeba se pohybuje 25, 26, 27 let. To znamená, oni už počítají s tím, že kupují hotové hráče a očekávají, že jim pomohou k titulu. To znamená, Sparty DNA je, že chce stabilizovat mužstvo a bojovat o titul. Naše DNA je, že musíme vychovat 2-3 hráče na prodej a přitom bojovat o titul. A takhle to prostě je. Já jsem rád, že se mi podařilo přivést současného investora do Slávie, že jsem Slávii mohl zachránit, že má skvělou éru, ale nic to nemění na tom, že náš akcionář prostě není v situaci, aby mi dovolil nést riziko toho, že hráče neprodám a když nevíde Liga mistrů, že vygeneruji nějakou enormní ztrátu. A ve fotbale nikdy nevíte, s kým prostě vyhrajete a s kým prohráte. Takhle to prostě je. Hodně skloňovaným jménem teď v létě asi bude i David Jurásek, jeho možný případný odchod. Sám jste mluvil o scoutingovém oddělení. Jak těžké bude ho nahradit? No, David má hlavně prostě bravurní data. To je dneska, mě zaujalo, my už jsme v zimním přestupním období na něj měli nabídku z Itálie, 6 milionů euro, ale přišla na něj nabídka ze Spojených států amerických. To znamená, dneska je vidět, jak ten svět je globální, že v těch datech vlastně dneska, když si můžete dovolit ty datové systémy financovat a máte na to ty zdroje, a to ty top kluby prostě mají, tak vám vybíhají data všech hráčů vlastně po celém světě dispoziční. To znamená, David má skvělá data na tom levém beku, na té své pozici, kterou hraje, ve věku konkurenčních hráčů, s kterými on se posuzuje do toho věku 23 let, tak se pohybuje na druhém až třetím místě těch dat. To znamená, on je velmi lákavý cíl, jezdí se na něj dívat v podstatě kluby,
z celé Evropy. Velká část scoutů jsou to kluby, které dneska prostě, bez toho, že bych je chtěl jmenovat, tak včera předevčírem hráli jako soutěže Ligy mistrů. To znamená, je to absolutní evropská špička v tuhle chvíli. A současně má tu výhodu, že vlastně se Slaví si zahrál Evropskou konferenční ligu. To znamená, ukázal se těm klubům, že umí hrát ty těžší zápasy. Zahrál naprosto skvěle samozřejmě to domácí utkání české reprezentace s Polskem, kde byl jednoznačně nejlepší na hřišti. Takže ten zájem prostě o něj bude velký. A bude to vlastně svým způsobem, ale velmi podobná situace, jako když přichází do Slavie zahraniční hráči. Budeme posuzovat nějakou finanční nabídku versus, která bude asi vysoká pro klub. Já nechci jako předjímat tak moc, ale odmítli se 6 a myslím si, že jsme to udělali dobře. A bude tam samozřejmě extrémně vysoká nabídka samozřejmě platů a benefitů pro hráče a samozřejmě pro agenta. To znamená, to rozhodování nebude těžký. Já bych neřekl, že jsme v tuhle chvíli rozhodnuti, že ho prodáme. Zase z finančních důvodů, třeba teď v tuhle chvíli, protože jsme prodali i Rusoda, protože už ten plán finančních prodejů letošní rok máme v zásadě z velké míry splněný, tak nemusíme, ale možná budeme zase znovu jako v situaci, kdy to ani jinak jako nebude možné, že prostě ať ten hráč i ten agent třeba nebudou chtít akceptovat to, že nabídku jako stop ligy, ať už to bude Premier League nebo další velké kluby, že ji prostě odmítneme. To znamená, v tomto kontextu je to přesně ten popis toho našeho operačního modelu, který prostě do nekonečna vede ke stejným situacím. Nahradit je těžký, protože speciálně tyhle výběci prostě jako nejsou. Je to komplikovaný post těch hráčů se skvělou levou nohou, prostě není na tom trhu příliš. Takže vidíme 2 nebo 3, v této chvíli můžu říct, že ještě pro nikoho nejsme jako rozhodnuti. Samozřejmě určitou alternativou je Osky, který tam hrával tu pozici před příchodem Davida Juráska z Boleslavy. Dneska ale hraje skvěle ve středu a na té pozici se našel, hraje tam. Myslím si, že se mi tenhle hráč jako nesmírně líbí na té pozici dneska v té základní sestavě Slavy, když nastupuje. Takže je to ale alternativní scénář, protože levý bek je problémová pozice asi pro všechny týmy a ono to pak vede k tomu, že vlastně stoupá ještě ten zájem toho Davida Juráska, ještě stoupá potenciál té jako finanční nabídky, protože ta konkurence je tam jako nižší zjednodušeně. Tam ještě nemáme náhradu, ale intenzivně na ní pracujeme. A současně, ale jsme, abych nevolal jakýkoliv, nejsme pevně rozhodnutí o to, že ho už prodáme třeba v létě a bude záležet na tom, jestli skončíme první, jestli se budeme prát o kvalifikaci Ligy mistrů. Potom si umím představit, že samozřejmě ten prodej odložíme nebo neuskutečníme. To má je to zatím teoretická diskuze. Ale hrozně mě těší, že vlastně tuhle diskuzi spolu vlastně vůbec vedeme. A když se ptáte na to, proč tyhle trenéři, no protože umí najít talent, vychovat ho, rozvinout ho a přináší klubu peníze. Já jsem se teď díval za těch 5 let, 5,5 roku těchto trenérů, jsme prodali hráče za sumu přesahující 2,5 miliardy. To jako je prostě ten nediskutabilní přínos. Ten je vysoko na to, že jsme teď, já nevím, jednou, dvakrát, třikrát prohráli nebo remizovali v nějakém venkovním zápase. To znamená, přesně vím, co u těch trenérů jako chci a přesně tohle očekávání ty trenéři prostě splní. Navíc se zlepšovat krajní obránce jim jde skvěle. Coufal, Bach, teď David Jurásek i Honzi Bořila udělali fotbalistu. Dávají příležitost mladým hráčům. Já pojďme si říct jako další. Když jsme brali Davida Zímu, tak vlastně půlka republiky, že ten není umění jenom ho najít v datech. Umění je najít i v situaci, kdy v těch datech ještě ten hráč nezáří. To znamená najít ho včas. Já si vzpomínám, jaké peklo se strhlo, když jsme šli koupit Davida Zímu z Olomouce a ta cena se blížila 30 milionů. Tak jsem si prožil několik dnů, kdy vlastně jsem byl označován za jednoho z nejhorších sportovních manažerů, za člověka, který rozhazuje peníze. Já jsem jenom věřil svým trenérům. A dneska se podívejte, prodali jsme za skoro 6 milionů euro a je to hráč, teď on sem často chodí do kabiny, je zraněný, takže se to občas ukázal. A teď mi říkal, že na něj jeho mateřský klub on mít nabídku 12 milionů euro. To znamená, oni jsou schopni nejenom jako naši trenéři umí identifikovat mladý talent, vzít ho, zapracovat do kádru, využít toho působení u nás pro zlepšení toho sportovního úspěchu a pak samozřejmě přinést do klubové pokladny jako peníze. A v tomhle jako za mě, já se jako omlouvám, ale já tady nevidím českého trenéra, který by takovéhoto přístupu v této chvíli byl schopen. To znamená na jedné straně v zásadě skvělá sportovní výkonnost, protože já samozřejmě nevzdám titul, budeme bojovat o titul, máme šanci, budeme bojovat, jsme ve finále poháru, co víc si přát z klubového pohledu. Fanoušci teď jako mají pocit, že najednou jsme ztratili ambice, to prostě vůbec není pravda, máme furt vysokou ambici,
ale u toho jsme skvělí v těch prodejích hráčů. Je to takovou radost koukat na to, koho jsme přivedli do evropského fotbalu. V tomhle tom jsou ty trenéři prostě nepostradatelní. Skočíme na trochu jiné téma. V posledních dnech se sešla na půdě LFA nová pracovní skupina, která má za úkol zlepšit podmínky v hostujících sektorech. Vy jste byl osobně přítomen? Samozřejmě, jak ano. To vypadalo, jak to probíhalo, jaký byl výsledek toho meetingu? No, bylo to naprosto skvělý. Já mám jako velkou radost z toho, jak se dneska LFA posunuje, protože máme tam pracovní skupinu pro televizní a marketingová práva. A je to jako úplná radost sledovat tu famozní spolupráci s představiteli Sparty, Plzně a Baníku. Teď je tam ta druhá, která se zaměřuje na, už nejenom dneska na sektory hostů, ale obecně se zaměřuje na kvalitu a péči fanoušků na výjezdech, to znamená v celém tom cyklu, nejenom při tom pobytu v tom vlastním sektoru. Organizátorem té schůzky byl pan ředitel LFA Barta, byl naprosto skvělý. Přizval zaprvé úplně jako renomovanou sestavu, protože tam přítomní byli bezpečnostní ředitelé FATCHera LFA, byl tam šéf delegátů FATCHER pan Ubias, tak jako fantastický, s jeho pohledem na to, jak vlastně vidí budoucnost té péče o fanoušky. Byli tam lidé z disciplinární komise, ta se taky velmi pozitivní v tom, jak případně zakotvit, protože dneska má povinnosti, klub je o ně sankcionován, dostáváme občas tresty za fanoušky, ale když se o fanoušky ta péče jako nedaří, tak za to žádný trest pro ten domácí klub jako není. Bavili jsme se dneska reálně o tom, že některé standardy péče o fanoušky budou zapracovány třeba do disciplinárního řádu. Byli tam pozváni SLO klubů, vybraných klubů, byli tam ze Sparty, ze Slavie, z Bohemians. Bylo tam prezentováno ten pohled těch SLO, tak byl jako jeden z klíčových, byla připravena. Naše SLO se ujal toho, že jsme vlastně připravili nějakou základní prezentaci, která se dopracovala vlastně o připomínky SLO těch ostatních klubů. Byl tam prezentováno dva kluby, Slavia a Bohemians, třeba jedou testovací program hodnocení fanoušků a jejich spokojenosti na výjezdech. A vlastně bylo to přes 3 hodiny trvající jednání, kde byli všichni konstruktivní, kde jsme si vlastně nezakázali žádné téma. Dotkli jsme se úplně všeho, bavili jsme se, končili jsme třeba na tom, že na příští jednání zkusíme pozvat představitele policie České republiky, to znamená, budeme diskutovat i ty otázky spojené s působením policie, ať už při transfery fanoušků na stadion nebo přímo na stadionech. A já jsem z toho byl upřímně nadšen. To jednání začalo tím, že pan ředitel LFA ukázal všechny sektory hostů. Měl tam fotky z toho, jak to vypadalo. U těch, co změnili ty sektory za poslední dobu, jako například Slavie nebo Plzeň, ukázal stav před a ukázal stav po. A pak jednoznačně řekl, na kterých stadionech se musí ty sektory hostů změnit, protože si to LFA přeje a protože je to, když to řeknu, že jeho pokyn. To znamená, nebyla to žádná teoretická diskuze, bylo to jako nesmírně konkrétní, nesmírně konstruktivní, ty lidi chtěli. Já už se doslova do písmena jako těším na další schůzku. A jestli můžu říct věc, která mi udělala jako nesmírnou radost, tak tady fanoušci, když jsme organizovali, spustil to ten náš domácí zápas Plzní s Viktorkou Plzeň, mě udělalo vlastně obrovskou radost to, že mě tady všichni fanoušci vlastně říkali, že jenom, když to řeknu jako ošklivě, že vlastně jenom ustupuju Adolfu Šádlkovi, že my zase se jako ponížíme a Viktorka nic neudělá. A já jsem byl nadšený z toho, že pan Šádek udělal ve Viktorii Plzeň přesně to, co jsme udělali my, přesně to, co slíbil. Prostě změnil tam tu kvalitu toho sektoru hostů, změnil kvalitu pohoštění. Udělal ty věci přesně tak, jako je udělala Slavia. Prostě šli jsme oba dva kluby příkladem. A mě nadchlo, když jsem viděl to hodnocení, slavističtí fanoušci, hodnocení jezdu do Plzně, nejhorší ze všech klubů. A teď tam byla Bohemians, která to známkuje stejně jako my. Měli tam vlastně výjezd po tom našem zápase. A pro fanoušky Bohemians, ten výjezd do Plzně, byl nejlepší ze všech výjezdů do všech klubů. To znamená, pak máte hned jako obrovskou radostí práce, když vidíte, jak ta dohoda, kterou jsem vlastně vyvolal já svou cestou do Plzně, ale pan Šádek byl nadšeným sparring partnerem v téhle dohodě a pomohl vlastně s vytvořením té skupiny pro ty fanoušky v rámci LFA, jako místo předseda LFA, tak vlastně najednou vidíte konkrétní výsledek, že fanoušci Bohemians odjedou do Plzně a je to nejlepší výjezd fanoušků na jakýkoliv stadion v celé sezóně.
Z toho máme já hroznou radost. To máte pocit, že se vám něco podařilo. Mm-hmm. Vy jste obecně hodně aktivní v těch fanouškovských tématech v posledních týdnech. Zajímá mě váš názor na tresty. Finanční trest za Pyro, s tím asi nemám problém, ale když se zavírají sektory, tak s tím už možná asi ano. Nedá se to udělat tak, že by byl klub potrestán za Pyro, ale přeci jenom zavírat sektor je zbytečný, ne? Protože hraje se fotbal pro fanoušky, chceme plné stadiony, v televizi to vypadá lépe. Není cesta nějaká jiná, lepší? Mně přijde, že jsme v tomhle trošku zpoždění za západní Evropou. Tam ta snaha zakázat Pyro byla také. A pak se počase vlastně ukázalo, že je to nemožný. Že snad s výjimkou Premier League, tak v Německu, v Bundeslize, ve francouzské lize. Prostě se to nepodařilo. Pro nás, já nechci říct, že se neřídíme zákony České republiky, dneska je Pyro zakázáno, ale vlastně v situaci, kdy vám v klubu pracuje, já nevím, 200 fanoušků, kdy mezi stánkaři jsou fanoušci, v ochrance jsou fanoušci, jako představa, konec konců, když naši fanoušci jeli do Plzně a Viktorka udělala takovou tu nejkomplexnější prohlídku, že nechala i zout a prohledala a stejně tam ty naše fanoušci to Pyro jakoby rozsvítili. To znamená, ten problém dneska, to, co pochopili třeba v Bundeslize nebo ve francouzské lize, že to Pyro se úplně vymítit nedá a že jsou vlastně dvě možnosti. Že buď to dělat v nějaké koordinaci s fanoušky řízeným způsobem a bezpečně, a nebo to nechat jako situaci, že to bude nebezpečné, že si to fanoušci budou dělat sami, že to bude nebezpečné a pak to skutečně jako někoho zraní. Z mého pohledu ten model, který teď volí Francie, že vlastně zkouší nějaký experiment, kdy úplně přesně popsala, jak má vypadat organizovaná pyrotechnika a jedou nějaký zkušební provoz, tak by se mi přesně líbilo, kdyby jsme tohle zkusili v České republice. To si myslím, že je vlastně ta cesta. Aby to Pyro bylo součástí, ale bylo bezpečné, to je prostě naprosto zásadní. To znamená, aby to naplnilo očekávání v podstatě všech stakeholderů toho českého fotbalu. A já tady řeknu tajemství asi, a pan Šádek se mě nebude zlobit, my jsme asi domluveni spolu už na příští týden, že se spolu vidíme z kraje příštího týdne, že budeme pokračovat v našem dialogu, protože jsme vlastně spolu vytvořili skupinu pro televizní práva, spolu jsme vytvořili skupinu pro péči o fanoušky na hostování na výjezdech, tak chcem vytvořit další skupinu, kde se o tomhle chceme bavit. On má na to velmi podobný názor jako já. A bavíme se dneska o tom, že by jsme měli třeba v rámci marketingové komise LFA nebo nového pracovního týmu vytvořit, když to řeknu jednoduše, nějaký záměr, jak prorůst hodnoty fotbalu. A pod ním já si představu, že by LFA neměla zjednodušeně jenom jmenovat disciplinární komisi a vytvářet sankční disciplinární řád, ale my bychom si měli dát měřitelné parametry, aby jsme měli víc fanoušků na stadionech, aby se víc fanoušků dívalo na fotbal. Jestli potenciálně neskusíme přesvědčit státní správu o tom, že třeba i ten experiment s tou pyrotechnou zkusíme v České republice. To znamená, jako jsme vytvořili dvě ty skupiny, tak jdeme spolu vést příští týden diskuzi o tom, jestli neskusíme. Jestli by nebylo žádoucí přesvědčit naše kolegy v LFA o tom, že zkusíme vytvořit tu skupinu ještě i třetí. A uvědomuji si, že tam je i spousta rizik, že taky nám s tím musí chtít pomoct fanoušci. Problém prostě Česka, asi obecně evropského fotbalu, že drtivá většina fanoušků je strašně fajn a milují fotbal a jdou za fotbalem. A bohužel se tam vyskytne pár jednotlivců, který potom zkazí celé to jméno toho českého fotbalu. A tady vlastně já už jsem měl na stadionu při našem posledním domácím zápase s Bohemians, tak jsem tady mluvil s příslušným velitelem pražské policie. A vedli jsme spolu diskuzi, protože my s nimi v Praze, my třeba máme s policií velmi dobrou spolupráci, to znamená ten problém je svým způsobem spíš regionální než jako automatický. A s policií v Praze nám se spolupracuje dobře a chci policii za to jakoby poděkovat. A vedli jsme spíš debatu o tom, že musíme hledat cestu, jak vyřadit efektivněji z fotbalu fanoušky, kteří třeba ničí majetek nebo ohrožují životy, ale současně být přívětivější k těm ostatním fanouškům. V tomhle kontextu jsme jako zmiňovali vlastně dva příklady. SLO, Sparty nebo Slávě zmiňovali výjezdy do Dánska, kde policie jde bez těch helem, bez těch těžkých přilep, doprovází je policie, ale jde civilně oblečena v zásadě. A také je tam zásahovka leskována třeba dvě, tři ulice za. To znamená, ta policie je připravena reagovat a ty fanoušky nedráždí a neprovokuje. A otázka zní, jestli by tohle nemohl být třeba i český přístup. A obráceně mě třeba mrzelo, že jeho česká policie prostě vlastně označí fanoušky v úvozovkách, vytvoří tam iluzi, že všichni ty fanoušci jsou lumpové a darebáci.
Ty opatření tam jsou na 200 fanoušků, je víc než 200 policistů, 40 autců. To si myslím, že je prostě přístup, který stojí daňové poplatníky peníze, ničemu to nepomůže, není to nezbytně nutné. Ale o tom všem vlastně dneska hovoříme a za mě je to jako super. Já jsem vlastně nadšený z toho, kam se diskuze s těmi našimi hlavními partnery FELEFA a kam se celý český fotbal vlastně posunuje. Určitě je to správný směr. Už to, že o tom mluvíme, je skvělá jako skvělá zpráva, protože poslední roky se o tom nehovořilo. Naprosto souhlasím. Poslední téma, které mě ještě zajímá, tak je Pavel Nedvěd. Často jste viděn, focen v jeho blízkosti. Určitě spolu řešíte i jeho budoucnost. Dokážete říct, nastínit, jak a kam by mohly vést jeho další kroky? Já jsem vstoupil do fotbalu a v fotbalu byl jsem fanoušek, ještě ne hard, to znamená, byl jsem fanoušek a manažerské zkušenosti jsem prostě neměl vůbec žádné. Pavel Nedvěd, jakkoliv jeho kariéra byla spíš spojena s naším konkurentem ze Sparty a byl v tu chvíli viceprezident Juventusu, jednoho z nejslavnějších evropských klubů, tak já mu prostě nikdy v životě nezapomenu, jak nás přijal Juventusu, když jsme byli nový management ve Slávi, jak nám odkryl celý Juventus, jak vlastně nám pomohl se vším, odpověděl každý dotaz, jak se tam o nás staral, jak nám uhradil veškeré vlastně naše náklady. To znamená, a takových návštěv, ta návštěva nebyla jedna, těch návštěv bylo jako několik. To znamená, mě Pavel pomohl vstoupit svými radami a svou otevřeností a přímostí a nehrál si na žádnou jakoby ikonu, ale prostě byl to normální člověk, Pavel Nedvěd, který má rád fotbal a rád ty zkušenosti jako sdílí. Tak já mu to prostě nikdy v životě nezapomenu. To nás potom logicky spojuje v těch dalších letech. Já se nebojím toho, on je stále jako člověk, na co zapomíná. Lidé mají ambici vidět, já nevím, poslední rok nebo dva, kdy se Juventusu nedařilo, ale jako my jsme u něj byli jako v době, kdy Juventus měl třeba sérii, já nevím, 8 nebo 9 titulů za sebou, ve chvíli, kdy on byl jediný viceprezident Juventusu a odpovídal za sportovní řízení toho klubu. Byli v té době, kdy jsme tam byli ve finále Ligy mistrů, jednou nebo dvakrát, já se pamatuju. To znamená, on řídil špičkový klub, má velké zkušenosti. Vidí fotbal tak, jak já ho nevidím. Je potřeba prostě říct, že ani 7 let ve fotbale já vlastně stále jako nerozumím tomu, když naši odborníci jako Indra Trpišovský řeknou tohoto hráče, ano, tohoto ne. A teď nemyslím čistě ty technické datové analytiky, jak rychle běhá, jak je vysoký, ale tento hráč je ten pravý z těch všech, který ty datové analytiky splní. To znamená, já se rád učím od chytrých a schopnějších lidí v tom segmentu, ve kterém se pohybuju, než jsem já. Pavel určitě je jako skvěle odborně erudován, ať už tím, jak ten fotbal hrál, jak ten klub řídil. To znamená, to nás stále dovádí do nějakého kontaktu. Současně dneska v situaci, že Juventus je furt jeho srdce, je stále v úzkém kontaktu s Andreou Anělim. To znamená, stále spolu přemýšlím o nějaké budoucnosti. Já nejsem mluvčí Andreje Anělyho, abych jako věděl, kam půjde, ale můžu si třeba myslet, že z fotbalu ještě definitivně neodešel, že tam ještě neřekl jako poslední slovo. To znamená, Pavel jsou mimochodem za ty roky asi velmi úzcí přátelé logicky. Takže on komunikuje s ním a z druhé strany, kdyby se vracel do Česka, tak samozřejmě pro mě je to stále někdo, s kým bych rád byl v kontaktu, ať už profesním nebo lidským. Mám ho prostě moc rád, myslím, že je to dneska jako oboustranný a vážím si ho. Teď ta budoucnost je bezpředmětná, teď je prostě v trestu, to řízení zatím není ukončeno, to znamená, věřím tomu, že se ukáže, že Pavel tam byl jakoby nevinný, on je o tom bytostně přesvědčen. Pro mě z těch informací, které na tom trhu jsou k dispozici, jako nepochopitelné, když jsem něco měl dít v přestupech, tak jestliže měl být falšován nějakým způsobem, měl být falšováno účetnictví v transferu, tak potom logicky to účetnictví musí být falšováno na obou stranách. To znamená, jak na tom příjemci nebo prodejci, tak na té druhé. A mě je jako třeba divný, že tam je jenom vlastně ten Juventus. To znamená, Pavel dneska pracuje na tom, aby se očistil. A teď bych řekl, že po těch mnoha letech od toho fotbalu jako odpočívá, je šťastný, zdarou Rollins, užívá si. No a byli jsme se podívat na fotbalu v Saúdské Arábii, liga, která prostě investuje strašně moc do toho, aby v roce 2030 patřila jako k nejlepším na světě nebo do top 3 nejlepších na světě, takže je možné, že budeme mít třeba nějaký společný projekt ve třetí zemi. To, že bych ho třeba rád viděl jako člena dozorčí rady, aby nám byl radou a pomocí třeba jeden den v měsíci k dispozici, to je takové, tak spíš takový můj sen, ale já jsem si řadu snů splnil, třeba se splním i tenhle, ale teď jako konkrétní projekt spolupráce mezi třeba Pavlem Nedvědem a Sláví není,
ale je velmi blízký a přátelský vztah mezi Pavlem Nedvědem a Jaroslavem Tvrdíkem. A já si to vážím. Poslední otázka na závěr. Jak se těšíte na svého nového vnuka? No, nesmírně. Samozřejmě mě to zaskočilo. Já jsem si přál, aby dcera nejdřív dostudovala. V této chvíli na jedné straně mám obrovskou radost. Nebyla to žádná náhoda, byl to jako vědomý krok, kterému se mladí rozhodli. Takže si vědomě zkomplikovala to rodič, nebo to mateřství a školu. Já jsem rád, že to nevzdala, že chce školu dodělat a mateřství tím dokáže zatím jako skloubit. No a když už se to stalo, tak samozřejmě je to kluk, bude se jmenovat Sebastian. Já jsem nadšený, když vidím samozřejmě, jak jsou spolu šťastní a přál bych si, aby samozřejmě to štěstí doplňovali sportovní úspěchy Ondry na hřišti a aby tím začal třeba už v sobotu v derby, kdy vychytá hráče soupeře a bude to s nulou na konci. To znamená, jsem šťastný a mám radost, velkou radost. Pane Tvrdíku, díky moc za vaše odpovědi. Bohužel náš čas už vypršel, takže ještě jednou díky, že jste si udělal čas nejen na nás, ale i na naše diváky. Já děkuji vám i vašim divákům.